Chci ohlásit vraždu. Jasmínová 132. Obětí je Zdeněk Kříž. Jak to souvisí s mým otcem? Taky zmizeli. Ji jsme našli. Měla u sebe fotografii vašeho otce i toho druhýho. Cože? Proč? Prostě to chci. Ale když vám to auto někdo ukradne, tak bez GPS lokátoru už ho nenajdete. Takhle víte úplně přesně, kde je? No právě. Hele, chlapi, zůstane to mezi náma? Jasně. Jasná věc. Já prostě potřebuju, aby manželka nevěděla, kam jezdí. Chápete? Manželka, jo. Jo, takhle. Tak to jo, to s tím něco uděláme. Jasně. Tak dík.